Čaute, stojíme teďka před John Marshall Law School a v tomto díle vám ukážeme, jak vypadá naše škola. Se mnou je tady John, který studuje na Univerzitě Palackého v Olomouci a tento semestr bude se mnou trávit na tomto místě. No a proč já jsem vlastně tady v tomto videu? Já jsem se totiž dozvěděl, že Věd má takový malý blogísek, který není kvalitou až tak nějak jako super, ale já jsem se rozhodl, že já ten blogísek dostanu na úplně dno, aby on se měl od čeho odrazit a konečně to za něco vypadalo. Takže jdeme se podívat do školy? Kampus se nachází přímo v centru města a skládá se ze 4 budov. Tohle je hlavní budova, kde probíhá většina přednášek a seminářů. Druhá budova je znatelně menší. A třetí a čtvrtá budova jsou ty dvě věže, kde se nacházejí většinou kanceláře profesorů. A hned přes cestu vedle školy se nachází federální soud. Tak jdeme. A hlavní budově je knihkupectví, kde si mohou studenti zakoupit všechny knížky, které potřebují. Co se mi tady líbí je to, že přijdete, řeknete, který předmět máte, oni vám dají všechny knížky, které potřebujete. Ne jako u nás, kdy vám řeknou, kupte si tohleto, anebo tohle možná je lepší, nebo tohleto a vlastně vůbec nevíte. Ale na druhou stranu ty knížky jsou opravdu předražené. A pohybuje se to od $50 až do 150. A třeba jsem jednu knížku měl tady za $150, ale vybral jsem raději levnější možnost půjčení, půjčil jsem si to na semestr a stojí to jenom $77 na semestr. A pak to stejně musím vrátit. A škola má taky hodně propagačního materiálu, mikiny, trička, košile, všechno možné. The John Marshall Law School byla založena v roce 1899, ale jak vidíte, je to tady docela moderní. Ne, budovy byly samozřejmě postaveny až později, je to tady docela nové. A co je zvláštností je, že The John Marshall Law School patří mezi top 11 právnických škol v Americe, které vás nejvíce zadluží. To je co? A právě vcházíme do studentské takové lože, ve které si můžete sednout, dát si něco k jídlu z kantýny, která je tady vedle. Co na tom miluju? Jsou tady 2 patra, je tady strašně moc místa, kam se studenti můžou sednout. A úplně geniální je, že je to uprostřed města. Tamhle vidíte rušnou ulici, po které jezdí auta, chodí tam lidi, je tam spoustu hluku, ale tady je úplný ticho, dá se tady výborně učit a úplně ideál pro studenta. Tady jde vidět, že škola má peníze a může si dovolit opravdu hezké věci. A tady je druhé patro na relax. A teďka se půjdeme podívat do knihovny. Tak a právě vcházíme do naší knihovny, která tady má dokonce 4 patra. Co se mi na této knihovně líbí je, že si tady studenti můžou zarezervovat studovny. Je na to strašně jednoduchý systém, je možné si tady sednout se spolužáky a cokoliv s nimi tady řešit. To znamená, že knihovna není nutně úplně tichá, jsou tady v každém patře je trošku jiné opatření oproti tomu, kolik hluku tady může být. Tak tohle vypadá jako bludiště, co? Abrakadabra. 6. patro propojuje zevnitř všechny 4 budovy a teďka se jdeme podívat do další. Právě jsme v budově, ve které je Chicago Bar Association, tedy taková advokátní komora. Ten design je tady prostě úplně super. Jednak každý schod je tady pojmenovaný podle nějakého významného právníka a vypadá to tady prostě skvěle.
Další místo na relax. No není mi podobnej. A co tady úplně žeru? Jsou tady ty stojany na vodu. Kdekoliv na škole si tady můžete natočit vodu. Je to tady prakticky na každém patře. A dokonce se můžete podívat, kolik lahví vody jste v podstatě ušetřili, když byste si kupovali plastové lahve. A právě jsme tady ve sklepě, ve kterém jsou studentské skříňky. Každý student tady má svoji skříňku se zámkem. Super na tom je, že studenti můžou mít dokonce i více skříněk. Je to prostě jenom o tom, kolik si jich pronajmete. A zároveň i studentské spolky tady mají skříňky, což je úplně super. Tak tohle je opravdový poklad vzhledem k tomu, kolik všechny ty knihy stojí. A teďka se podíváme do tříd. Začneme velkou přednáškárnou. A tahle vypadají obyčejné seminární třídy. A Spojené státy americké jsou tak vyspělé, že mají dokonce tohleto. Do prkna. A toto je soudní síň, kterou tady mají udělanou, úplně ideální nasimulovaná soudní jednání. Kromě toho, že tady je klasický panel pro soudce a pro dvě strany, jsou tady dokonce i posluchárny vzadu. Skvělý na mood courty. A zde je konferenční místnost, kde probíhají různá zasedání. Jediné, co mi tady chybí, je ještě takový ten velký americký orel uprostřed. Dámy a pánové, s radostí oznamuji svoji kandidatu na prezidenta! Někteří se mě ptáte na to, jaký jsou spolužáci. Musím říct, že oproti Angličanům jsou Američané mnohem otevřenější, přátelštější, zajímá je, odkud jsme, ptají se na Českou republiku, jak tam funguje právo a tak různě. Více nás přijímají mezi sebe, bych to řekl, oproti Angličanům, kteří byli více takový uzavření. Pokud jde o výuku, tak hodiny jsou mnohem interaktivnější. Jde o to, abychom si přečetli doma určitou látku a potom ji probrali na hodinách. Většinou to probíhá formou diskuze. A škola není o tom, že přijdeme do školy, odsedíme si to, odejdeme, ale hodně se taky dbá na to, abychom aktivně se zapojovali mimo školu. Například v rámci předmětu Restorative Justice budeme chodit každý týden do škol, základní nebo střední, kde budeme vlastně spolupracovat se studenty, žáky a budeme se snažit napravovat nezbedy. Taky budeme chodit na soudy a podívám se taky do vězení. A v rámci obchodní kliniky nám byli přiděleni 3 klienti, o které se staráme. Jsou to klienti z ulice, kteří se nemůžou dovolit právní služby a proto se obracejí na školu, na místní kliniku ve škole a my studenti se jim snažíme v tomhle určitým způsobem pomoct. Pro nás je to dobrý trénink a pro ně je to právní služba zadarmo. Ale musím se přiznat, že až tak tolik o tom americkém právu nevím, takže většinou to za nás řeší naši američtí kolegové. Ale zase máme možnost potkat zajímavé lidi. Třeba nás dozoruje jeden právník, který zastupuje Oprah nebo ropné magnáty v arabských zemích. To už je docela něco. A navíc dostali jsme také svoje vlastní vizitky, takže teďka už můžeme machrovat. Co se týče školného, tak určitě víte, že v Americe se za vzdělání platí, zejména na vysokých školách. Celkové výdaje jednoho studenta na semestr je to asi nějakých $30,000, což je 750 000 korun českých. To je pěkné auto, nebo malý byt. A já bych si to normálně nemohl dovolit, naštěstí nám to všechno proplácí místní škola. Zaplatí nám letenky, dopravu, zajistí nám ubytování a odpustí nám školné. Starají se tady o nás, jako kdybychom byli jejich vlastní děti. A
Profesoři jsou hrozně milí, pozývají nás na obědy, na večeře, pořád vlastně někde lítáme a je tady takový bohatý společenský život. A nechci se tím nějak vychvalovat, nejsem žádný boreček, žádný frajer. Naopak bych chtěl vyzvihnout naši školu, Masarykovu univerzitu, konkrétně právnickou fakultu, kde tento program už mají nějakých 23 let a každý rok posílají studenty sem do Chicaga. A chtěl bych tedy pozbudit vás, kteří uvažujete o tom, že byste šli na práva, tak se hlaste do Brna, protože jednoho dne možná budete tady. Můžete se také hlásit do Olomouce, ale tam to teprve rozjíždějí, není tam taková tradice, jako máme my, takže pojďte všichni do Brna. Škola nám ještě přispívá na živobytí a dává nám šeky. A tohle je vlastně vůbec můj první šek, protože v Česku jsem se s tím ještě nikdy nepotkal. V Americe to naopak je velmi časté a používají to téměř běžně místo bankovního převodu. Tak díky, že jste s námi dneska vydrželi a příště vám ukážeme náš výlet do Michiganu. Takže budeme se těšit.